Ty lidi nejsou přehledný. Starcrafty jsou hrozně chaotický. Přesně tak. Se ty, tam ty lidi jsme ve Starcraftu tedy nelíbili, ale to mají všechny jednotky vypadají, vole, jak když skřížíš, vole, nějaký železa dohromady, vole. To je nějaký troll. A jak se teda jmenuje ta mapa, kde máš toho arcimága a veprostřed máš tu věž? Já nevím. Wizard Tower? Jo, Wizard Tower. Aha, tak tohle to jsem myslel, že jsem nehrál. A to taky hrál mimochodem. Tak to asi to učíme fakt jenom jednou. Co se děje? To bude točit okolo asi, ne? My budeme skákat, vole. To je možný, že jenom jednou, ale určitě jsi to hrál. Já myslím, že to ten spell, který máme... Tak nepřežiju dlouho. Tohle minihru jsem neviděl, tohle minihru jsme hráli jenom jednou, když jsme hráli ten Cutter Party, tam byl ten Hitler. To si pamatuju, no. To je taky měla rychlej, ne? It's a purge. To znamená? To nevím, ale... Co mám dělat? Co to znamená? Já nechápu, co to znamená. To asi zrychlilo. To je spell, který... Já jsem to přečíst. Já to nechápu. Ty jsi neklikal vůbec na nic, Plane. Já jsem klikal, vole, ale tak... Mám jich nejmíň. Já nevím, co se tam dělo. 17. Já jsem taky vůbec nepochopil. Měl jsem mač, něco jako... Musíš že prostě klikat to. na ty sludge a tím vytvoříš svoje sludge. A přepíšeš je Nemákovi. Ježišmarja. Je to co si myslím? Piškvorky, jo. Něco takovýho, no. Počkej, co? Prostě tady budou chodit samoni a ty musíš kontrolovat, jo? Můžeš kontrolovat, do zatočit si jak? Co? Jak? Jak samoni ty nejde, to nechápu. Předpokládám, že já mám asi přežít. Počkej, co? Je tamhle. I understand. Easily done. Musíš měnit na svoji podobu jednotky. Very clever. Watch. Ne, Blade. Hejzle. Jarcha má nejvíc. Jak ne? Nejvíc. Tyjo, Miku, zase nějaký delusion, no? Je? Ne, to je nějak hodně nepřátel. Archy, ne, to ukradl Blade. Ne, jsem ukradl špatnýho. To má málo hápa. Nic, to je můj kozal, ale! Ne. No, to je další. Umřel. Když je toho moc naspomovanýho. Já, ten Inferno, ten si jde vyřídit určitý s někým. Bude asi dělat na ovládnu. Počkej, Archy, Archa. Archa, jak to zabral? Archův. Mně to nešlo vůbec, já se nevím. Ne. Ono, Magic, oni jsou, takže to je kontro, obro de summon. Ono má jenom, já. Kolik máš životů? Ale mě nešla, že převzat ani jedna jednotka, vole, která byla Atherstaff, vole. Podračení je čím větší, tím stojí víc mané. Jo, takhle. A prže. Potřebuješ 25 mana, to vykastí spell, píču, vole. Ano, to nejmenší číslo je na ty nejmenší Vicarion Beetle. Ne, to ne, já jsem tam čel, Gonore. To fakt máš na rozlišení jedna? Že co, jaké rozlišení jedna? Co tě myslíš? Aha. Cože? To se daleko mi dostanete. To jsem mrtvej, vole. Na trafu. Já bych přistal, že jsem přišel, že jsem prošel správnou cestou. To nejde. Já jsem nikam nešel, mě to zabilo na místě předtím, jak to? A já jsem umřel tady, jak to?
Ten debil mi někam šel sám, vole. Ty jednotky totiž utočí, když kolem nich přijdeš. No ale já jsem ho neposlal dopředu, vole. To kratán. Aha, Ezvin. Mikači tu je. Jo, přesně. Jo, a to je 1080 a co je na tom divného kone, ne? Je tady? Aha, co tak nějak... Jsi ten oheň. Já musím se vyhýbat ohni. Sounds easy, right? Zvět. To bude zachvávat. Jo, ale až jich pojede 6, tak to nebude tak easy. Ano. Že mám IBA 1080, tak kolik chceš? 4K nebo 8K 120 FPS nebo co? Kurva, Blade, proč si pořád za mým ocasem? Proč mě blokuješ, ty hajzla? Ty blokuješ mě! Já nám chytat. Tak se to změní, ne? Ještě ti to seká na 1080. Au. A to není IBA, ne? To není IBA. Nebo slovenský IBA znamená jenom, ne? To není IBA. Když se ti to seká, tak to ještě, by si to měl spíš zmenšit, než zvětšit, ne? Bum. Co jsem se lekl? Ty vole, ono to spaluje na hroznou vzdálenou. Jak to, ty vole, ty jsi daleko od toho. Začíná přímo střelo, ty. No to spavuje fakt na velkou vzdálenou. To jsi smahl ocas. Co? To laguje. Ty vole, ty jsi pokot. Ne, mi to usmahlo. On stál kousek ode mě a protože vybouch, tak mě to zabilo, vole. Sorry. A já jsem stál mimo ten oheň. Já bych řekl, že bychom měli sabotovat Miku od teďka. Víš, že tohle neznamená pojem friendly fire? Asi jo. Já mám sabotáž, tady nemůže. Ale běž k Mikovi, no, vím, že náhodou umřel, tak to bylo, ale já umřu. Já jsem se vyhýbat tím střelám, vole. A to je zajímavý, Miku. Kolem Miky to projde stejně jako kolem mě, ale nehytná ho to. Jo no, právě, no. Já mám celá lak teďka, no nevím proč. Ale předtím to prošlo těsně vedle něho, ale se to nehytlo. Já mám takový ultimátní skill, že mám sneak 100. Vážně? Je to fakt, mě se teďka zdal, že to kolem kuzla určitě neprošlo. Aktivační. Tam bylo divný. Máš tam IBA 1080 rozlišení, jakože se to nejde změnit, jo, aha. A je. To netuším teda. Je takhle. Že? Tak si hlavně rozhlas bude nebýt posraný. Tak to teda nevím, no. Wow, aha, já jsem si říkal, že už to dá. Já taky, já nějak. Zabíjet? Na to se podívám, Konde. Výborný, zase jsem mu vzal, asi. Ty se máš tomu vyhejbat. Proč to nejde změnit, nebo tak? Líbí se mi to, jak se tady každá hra úplně krásně dělat? Popsaná, co máš dělat. Už se mám jen vyhýbat těm tornádům, ne? To bylo popsaný, ne? Jenom těm tornádům. A proč já jsem tak asi jde na vestě na gové? Protože jsi cheater. Jsem ženská. Dneska ti to vadí, výjimečně. Ne. Jenomže se tady budete, se jenomže se budete muset na mě střídat, že si nevyužijete všichni na nás. A teďka... Je to fakt? Jak se tomu sakra Beka vyhnul? To je skill. Tomu už se nevyhnul, když jsem nevyužijete. Jakože teď už jsem byl moc obklíčený, no. Ne. Aby nevyhrál to Mika, to je pozitivní. Byl jsem jenom asi třetí. Co tam dělá? Byl i ty first to skvěr do piggy. Počkej, to je nějaký pík? Jo, tady je, už to vidím. Asi máme trefit. Jo, tam byl, no, tady je. Ne, Archa. Chcete rád zmačit ale to? Já to mám zapnutý, ale... A prediktujte, kudy mám poběží. Ne. A to by tam být nemusel, já to změnil být. Tak já mám celou dobu od té doby, co jsme hráli to RPG, to ono to trvá, než to hodíš, jo. Jo, počkej, on střílí furt na stejné místo, nebo co? Haló, proč střílí na stejné místo? On střílí na stejné místo furt. A míříš vůbec? Mě furt no, ne, já to nechápu. Míříš je nám. Ne, dívej. Teďka kliknu sem a teďka kliknu jinam a střílí furt na to stejné místo. A já teda vidím, že půjde střílí. A neklikáš přes útok, máš klikat přes to Gčko, víš to? No přes Gčko klikám právě. Ale to možná bude tím, že... Já jsem klikal třeba jenom pravě. Všichni házíte dopředu. To možná bude tím, že pingilo, no. Ty vole, jo, to bude asi ono. Pravím, jo.
To je blbý, když nemáš zapnutý healbary. Já jsem jenom prostě mačkal pravý. No, no. Já mám zapnutý healbary, takže já viděl celou dobu, kde se pohybuje. Když to uvrtil přímo do něj! No. Jas. Ne. Ne, netrefil jsi to. Asi ne, jo. Asi jsem vyhrál. Konec? Asi jsem vyhrál. Já si vzpomínám, že to bývalo nějak delší. Osm her bylo. Ale bývalo to delší, ne? Jo, no, jo, no. Ne, já si vzpomínám, že bylo, že jsi tam mohl vybírat. On teďka makeup vybírat další mini her. Jo, ale mohlo jsi vybírat mezi více. Teda jakože bylo dřív více kol, ne? Takže zrychlené, ne? Ne, dobrý. Ne, teďka Miko si ty další vybeleš, to bylo... Jo, ale že ty animace byly nějaké zrychlené, to jsem já se jenom lag kompetené. To bylo... To bylo nějaký komba? Nevím jak, ale třeba... Nějaký komba, ne? Jaký komba? Když jsi dělal nějak třeba... Nevím... Broklas na někoho, tak byl nějaký jiný event, když byl normální. A nevím, když jsi... Kde se tady nic neděje, jako? Ah, konečně se něco začalo hýbat. Omega začal s tím hýbat. To byla ten Batlast, kdy měl Batlast? To byla doba. Co? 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 Co máme dělat? Ustupovat oponenty. To je asi zajímavá minihra, no. Aha. Dobře, jo. Tady. Dobře, jo. A B taky chcípl. Jenom prostě vidím, jak někdo umře. Já jsem se ukájal na tvojí mrtvolu. A jo. Vidím, no. To je blbost. To prostě rád slepo. Já nic nevidím ani. Kurva. No, teď nevidíš, jenom vidíš. Ale když jsem umřel. Já vidím jenom, jak když jdu úplně něco a pak najednou umře někdo. Kdo ještě žije? No tak nějak to je. Je Archa, Kozohlav, Blade a Sauron, ne? Ne, jo. Já jo, ještě. Už jenom dva, Archa nebo Sauron. Deathmatch mode. Jau! Jsi umřel, jsi úplně na barvý. Já nevím. Já jsem prostě deathmatch mode, tak jsem zmačkal tečko a chci pos. Opa, opa. Potom to nezmačka dřík. Já nevybírám pravidla. Kde je ten... To hledáš. Tenhle, ano. Ale to má proč jenom. To asi není ta verze, kdy byly typu komba. To vím, že to má, nebo to má nějaký jiný hrdina. Levo dole byl nějaký portál, tak tam stavu. Má přežít, myslím, ne? Are you certain of that, demon hunter? Are you certain your will is your own? Že to nečerpáš jenom manu. Že to nečerpáš jenom manu, what the fuck? Máš používat mana burn, abys toho někomu vypl. To vypneš jo, aha. Myslím, to čerpá manu, ten mana burn. Na Miku všichni, hej! Ne. Jo, všichni na Miku, vypínejte mu to. Ne. Najsa. Izzy. Tak to tam hezky počistil. Když je to stejné, no vyhraje. S 10 životama. Okay. Nefunguje, ale... Vidím, že Mika má pořád raději a raději větší a větší démony. Jo no. Čau, Manasi. Ježiši, no, o tom no. Takže na kvalitě nezáleží, viď? Takže, Simon říká, jo? Jo. Kurva, nevím, co řek. Erko. Zařval. Pum. Já jsem hledal ty tlačítka, oni tady... No, tady. No, to bylo nějak U, R, nebo jak to bylo? Nevadí, já to klidka myší. Tak nějak. Já mu tady posvědí klávesnici první ruku. Ale přestaň. Je jako něco jiné, člověk zařvat. Tak ono na začátku je to jedno, viď, ale... A když už to jezdí rychle, tak lepší ťukat na klávesnici. Já nevím, jak tam byly ty tlačítka. To bylo. Bloodlust.
Aha. Já to, to bylo nějaké... Ono se to mělo ani někoho castit, vole. To nedá ani žádný efekt. Já jsem to chtěl jako zkusil. On se zvětšil. Jo, to byl Bloodlust. Tak se bože patek. Myslíte, že to bylo to zpomalení? To jsem vlastně měl už, že? Já se zvětšil, takže Bloodlust. A ten kryp... Je to už zase. Takže... Třeba to teďka neposedem. Kurra! Jo, ti jsem to! Na to posledí. Okej. Okay. Dro, protože jsme měli dvě stejné čísla, jste sedmičky, že? To byl ty? Zajímavé. Fajte, tak na sedmičku. Aha. To chtěl ještě jednou kolo počkat. Já jsem viděl, že při štěstí ta bouche, ty život. To zajímavé. Tore, že to nebouchlo. Takže prvním. Hej, dal bych tu ovci, to vypadá cool. Jo, dobře. Vydal toho... Tak jmenuji. To lachtaná králíka, kraba. Na dalšího toho démona, toho... Pána Jezí. Myslím, že nějaký... Jutno bez vlad. Dojde! Běžte. Ty jsi tak... Jo, máme tu ovce neprdel, ale dobrý. Je pomalý. Ne. Všet, bejte na první. Jo, já se to vrátil! Já tam otočilo! To nebylo ve smlouvě. Jak to, že se to vrátilo? To nebylo ve smlouvě. To byla záda. Možná protože tam někdo vlez, tak ono to vždycky změní směr. Co ještě je? Dej toho pána děsu. Je to vlez, lachtan, kráp, super víc cool. Pejsek. Pejsek? Pak to lachtan. Pak ještě je tam prasátko a kráp, vole. Někdo má rád dobý style? Někdo má, že Mika má rád démony a zvířat. Fetch the stick and return to the circle of power. Co mě zabilo? Já jsem vlezl do toho ohně. Kvůli Whiteovi, on mě zablokoval cestu a on mě to obešel. Au. White mě zabil. Čevat, kam to letí. Jo, no, vypluvi. No to je, Pepu to trefilo a nic. Zase. No. To je divný. Je vodony. Whitey, ti? Tak případně, chci do předu. Já se nemám kam pohnout. Zajímavé. To je hrozně moc času na to. Hořící mrtvola tam ještě je. Tak, jako z vás nejlíp umím aport. Jo, přesně tak, refer, refer, refer. Ach, výborně.